Město Říčany u Prahy se stalo svědkem historické chvíle. Společnost E-Centre v něm totiž zrealizovala vůbec první aukci elektřiny a plynu přímo pro obyvatele města. Elektronické aukce jsou dnes již běžným nástrojem měst a obcí, které se snaží ušetřit veřejné rozpočty. Pro soukromé osoby, a tedy jejich byty a domy, ale zatím ještě nikdo nic podobného neudělal. Říčany se tak stali průkopníkem a vzorem všem domácnostem, které chtějí ušetřit na nezbytných rodinných výdajích. Pojmenovali jsme tuhle akci Říčany pro vás a vlastně město jako veřejný rozpočet neušetří ani korunu, ale myslím si, že je úlohou starostů přemýšlet nad tím, jak pomoct obyvatelům, a obyvatelé sami by k tomuto nástroji neměli šanci se dostat, a vlastně to, co je na tom to nejlepší a svým způsobem revoluční, je to, že jsme našli způsob, jak elektronickou aukci nabídnout jednotlivým domácnostem. Společnost E-Centre pak v přípravné fázi nashromáždila celkem 518 smluv od lidí, kteří se rozhodli, že do aukce na plyn a elektřinu půjdou. I mezi dodavateli komodit bylo o občany zájem a do aukce se jich přihlásilo hned 9. Ti pak mezi sebou svedli urputný boj. Po hodině a půl bylo hotovo. Aukce dopadla překvapivě dobře. Historicky první aukce pro domácnosti v rámci města Říčany dopadla určitě výborně, protože jsme na elektrické energii uspořili 16,5% a územního plynu 29,9%, takže opravdu obrovské úspěchy, si myslím, bude slavit celé město dneska. Výsledky elektronické aukce se obyvatelé Říčan dozvěděli chvíli po jejím skončení, přímo od starosty a pracovníků společnosti E-Centre na krátké prezentaci. Ta aukce byla naplánována na 13.3.2013, 13:13. A myslím, že dopadla dobře. No to je bezvadný, protože já jsem důchodce, takže pro mě je to úplně vítězství. Jsem velice rád. To je úžasný a čekala jsem to, protože bylo to všechno dost nahoru vyšponované ty ceny. Máme z toho radost, manželka už se na to bude těšit. To je dobrý. To se mi líbí. Říčany plánují ještě druhé kolo aukce, do které se mohou přihlásit další obyvatelé, a díky výbornému výsledku je jistě budou následovat obyvatelé dalších měst, kteří chtějí ušetřit. Už nyní se připravuje podobná elektronická aukce v Krnově, Šenově a dalších městech po celé České republice.